Milí spoluobčané, vážení a milí hosté. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešním slavnostním shromáždění u příležitosti dne vzniku samostatného československého státu, od kterého letos uplynulo 99 let. Nejprve mi dovolte, abych vás přizval k uctění této události položením věnců a květin. Thank you.
Maďarů a zakarpatských Rusínů bránit Československou republiku se zbraní v ruce. Druhá Československá republika, trvající od Mnichovského diktátu z konce září 1938 do okupace země 15. března 1939, rozhodně nebyla demokracie. Přesto, nebo právě proto, se silně vzedmuly temné společenské proudy. Dejme teď zaznít oblíbené písni Tomáše Garrigua Masaryka Ach, synku, synku, v podání pěveckého sboru základní školy Stupkova. Ještě než si vyslechneme státní hymnu, dovolte, abych poděkoval vám všem za to, že jste se zúčastnili tohoto setkání. Děkuji vojenské hudbě Olomouc, velení posádky Olomouc za spolupráci při organizaci. Prosím až do vozovky, protože nemůže být tento ohňostroj dříve odpálené, než se splní všechny bezpečnostní podmínky. Ještě jednou vás žádám, jak mi tady řekl ohňostrůjce, nemůže tento ohňostroj být odpálen. Buďte tedy tak laskaví, ještě jednou vás žádám, ustupte až do vozovky.